Děkuji. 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 Já jsem šťastný. No. Tak. To byla chvíle trapného ticha a můžeme se dát do věci. Já piju podivratku. Je to suché, ale je to tak. No. Co ta říše římská bude? Mohla by. Každopádně, dámy a pánové, křižácké státy. A tohle ten pohled asi znáte minimálně z učebnice dějepisu. Že během křížových výprav bylo stvořeno Jeruzalémské království. Mimochodem, akon se někdy překládá jako akra. Počkat, co? Pardon, já se tady hrabu v přípravných materiálech a... Co to vidím? Co to... Wow, wow. Wow. A to jsem ještě nemám nachystaný ten alert na větší... What? Co se to děje, pro boha? Já si říkal, co si tam ten chat dělá, co tady chat píše. Pardon, ty vás tu hrabu v materiálech a nevidím. Jsem slepej. Každopádně Last Gameplitz, tyjo, donatnul takovýhle velký pra... Wow, tyjo, z toho zrudnu ještě víc než normálně. Každopádně jsem starý, abych pochopil, jak funguje podpora na YouTube, takže za vše skvěle aspoň takhle... Wow. Čoči, a to se teďka bude hodit, protože teďka zavádíme nový design. Takže... Wow. To se bude hodit, protože zavádíme nový design, takže budu aspoň moc lépe vyplatit grafiky a tyjo... Jsem asi úplně... Wow. To je... Zrovna když si chystám materiály, dámy a pánové, na... na můj dějepisný pokres, tak se stane tady tohleto? Wow, tyjo, sakra. Bože, cítím se trapně. Každopádně, tyjo, jako fakt děkuji, počkejte, já potřebuji zpátky svou knihovnu, dám svou knihovnu, tady mám svou knihovnu. Já nevím, co k tomu říct, Ježíš Maria, wow. Wow, teďka budu muset přepsat donátora Maxima rozhodně. Ty jo, vám, že to půjde, večkejte. A ve knihy toho píše, Agralus nestreamuje, tak se Last Game Blitz musí vybít tady. No jo. Tak jo, tohle mě úplně rozhodilo, sakra. Jako pane Last Game Blitz, jako wow.